Já se na to vyserem. Ok, no, dneska se stalo právě to, dneska se stalo to, že jsem kámo natočil dvě zasrané videa. A obě dvě ty videa jsou prostě dofakané. Co se to děje? Obě dvě videa, co jsem dneska natočil prostě, tak obecko dolagoval. Absolutně. Tak buď to nebylo, tak buď to bylo to, že prostě jsem dal zachytávání hry a tu hru mi nezachytávalo. Ve celý obraz byl ty vole to, vrytil, se, znovu jsem jako natočil Baby in Yellow, ano, aby jako jste viděli ten update, no a já jsem to zapel, to hru vypadalo jak takto. Ne, to vypadá, že všechno v pohodě, ano, ale když se stane potom. Zapnem hru, všechno je v pohodičke. A drp. Prostě blík, blík. A ta hra černo. Ty si prdel, že jediné, co je vidět, tak je tady tento crosshair a tady tu nápisy, kde mám napísané, že co mám právě robit v té hře. To je jediné, co tam je napísané. Ale prostě jinak, že to tam má. Já nevím, jak se tomu to podarilo to urobit, ty vole. Ale to teda pěkně demétné. Ale že absolutně, jako co to je, ty vole, já už fakt jako nevím, co mám točit, co mám urobit, to je postihlé. Ale že absolutně prostě, tady se nedá nic točit. Já každé video, co zapne, normálně je dofakané. Absolutně prostě. Či to je buď to, že to nenahrálo, alebo ty vole, že to je zalagované, já nevím. No já se to vyserem, ty vole. Takže no, dokonce aby to video aj vyšlo dneska, ty vole. Chápiš? Ale ne, posere se to prostě, to je drble úplně nenormálné. Se to vyserem prostě. Takže stejně, co tento den vyjde za video, tak je stejně to video, kde prostě něco nadávám a vyprávím. Já nevím, kedy prostě splánuje, kedy se ty vole vyjde nějaké normální video, ale nevím. Takže tak, normální videa, ty vole v poslední době nečekajte, čekajte vole každé video, nebo v každý den mám ty vole co vyprávět, co se mi ty vole stalo. Všem. Prijebaný monitor, absolutně. Chápeš, prostě tak já mám ty vole na monitory takéto bílé pásky. To ani nebude vidět prohrávě, to je prostě monitor, chápeš, to není oné. A tenhle dach se mi laguje. Je ten počítač, je vrytí, ty vole. Já prosím, mi se ani nehýbe huba, já něco povím, ty vole. Kámo, to vypadá, počujem jak nějaké epizičko, jak že se mě prostě něco vypravím, ty vole, a tam vidím, vole, ty 3 FPS, počujem, jak by ta huba byla taky, že co ti drbe? Já to je neuvěřitelné počúvání, co se mi děje. Chápeš, prostě iba monitor, mám na mě také to pásky černé, bílé. Jako děje se to někomu jinému, alebo prosím je, že prostě za kurzorem vidím taký divný stín bílý prostě. A všechno je také rozmazané, je prostě, něco nakreslíš teraz a to potom prejdeš ruku, se to prostě tak rozmázne do strany. U každého tlačítka a nápisu ty voličné obrazy, to vidím. A prostě bílé takto pásky tam mám. Co mi děje s monitorem? A to není prostě počítač, chápeš, když se půjdu na počítač, tyhle, tady si otvorím notebook, neděje se to. Ale na monitory, chápeš, dal jsem auto configuration, ty vole, aby se to opravilo, a přijde se to ještě zhoršilo, by to tam přijde ty pásky. Já něco, tady je nějaké prokleté všecko, ty vole, poslednou dobu, všecko. Co tady, ty vole, mám? OBSko, monitor, to je veriti, co to děje? Mi tady duch posedá věci. No i další video, kde jsem se ty vole, další video na hovno. Ok, uvidíme se u dožurat, to je